Ahoj, lidé dobří. Tak, my začneme rajčátkem. Už nechám být. Tak to mám tady připravené. Rozehřívám si pánvičku a na té pánvičce si na sucho opeču jednu topinušku. Mohlo stačit. Teď si na tu pánvičku kápnu trochu oleje. Mám připravené vajíčko. To si osolím. Trochu ho prošlehám. Tady si to takhle přes tu pánvičku proleju. A vajíčko na to vyleju. Vložím si ta rajčátka na to vajíčko. Už úplně vypínám plotinku. A teď půjdu jak na to. Takhle. Přes ruku to je hloupý. Hop. No. A šup s tím na tu topinušku. A máme parádní vydatnou snídani. Dobrou chuť!